OK, čus, já jsem Bambus a vítám vás u dalšího videa z modifikace 5M. A než začnu tady s tím videem, tak musím říct, že jsem si konečně dodělal design kanálu, intro a všem tadyhle píčoviny, já jsem s tím úplně mega spokojený. Jsem rád, že už mám konečně nějaký ten samý styl. A teď přejdem tady k tomuhle tomu videu. Já jsem procházel minulou noc, nebo tu noc, kdy jsem vydal to video, to první, kde jsem ukazoval ten mod, tak jsem pak procházel různý fóra, diskuze ohledně tohohle z toho modu a řekl jsem si, nebo shromažďoval jsem takový nejčastější dotazy, co tady po těch fórech padaly, a tady v tomhle tom videu jsem se shromáždil a tak nějak bych na ně rád odpověděl. Takže asi nejčastější dotaz, co nejvíc padá, mám ban na klasickém online, můžu se na 5M připojit? Můžete se připojit úplně bez problému, je to modifikace, je to úplně oddělený od klasického online. Vy, když zapínáte 5M, tak zapínáte launcher, který načítá věci z GTAčka. Je to vlastně samostatná hra, která načítá pouze data z GTAčka, což pak vlastně můžete modifikovat. Což vlastně je další dotaz hodně často pokládaný. Jestli můžete za hraní 5M dostat na klasickém online dostat ban. Nemůžete, jak už jsem říkal před pár sekundama, je to úplně oddělený od online a jenom to načítá ty soubory z toho klasického GTAčka. Pak, jak nainstalovat 5M? To v tomto videu ukazovat nebudu, to vám ukážu někdy v dalším videu, akorát je to úplně jednoduchý, stáhnete si normálně instalátor, stáhnete, najdete složku s GTA 5, a pak normálně začnete pak to normálně jenom vyberete tu složku, kde máte nainstalovaný GTAčko a můžete normálně v klidu hrát. Mimochodem ještě chci říct, že 5M se načítá neskutečně rychle, což se mi úplně mega líbí. Další otázka je, jestli při nainstalované tyhle modifikaci můžete hrát klasický online. Opět říkám to tady už po třetí, je to úplně oddělený od toho online, můžete naprosto bez problému, nemusíte se vůbec bát. Další otázkou je, jestli při téhle modifikaci musíte vlastně originální GTA 5. To bohužel musíte a dokonce, když to instalujete, tak to po vás chce přístup do vašeho social clubu, ale nemusíte se vůbec bát, je to úplně bez problému, nečorne vám to účet. Ale dávejte si pozor na nějaký scam stránky, která může vypadat hodně podobně, jenom má trošku jinou doménu a tam vám to už ten účet může skemnout. Takže fakt doporučuji, fakt když to stahujete, tak si pořádně zkontrolujte, jestli je to ten oficiální zdroj. Já jsem teda ještě žádný scam stránky nenašel, ale je tohle to hrozně dobrá příležitost pro skemery a já si jako myslím, že třeba do 2 měsíců se určitě už nějaký scam launchery nebo klienty se už objeví, takže fakt na to tady pozor, jo. 5M se mi nechce načíst a padá mi, co s tím mám dělat? Spousta lidí, jak hraje GTA 5 na nějakých toastech, na nějakých toastrech, a většinou jako ta GTA 5 na tom na nějaký ty úplně ty nejvíc low detaily na nějakých 20 FPS jako jde rozjet, ale akorát 5M, proto potřebujete trošku výkonnější komp, maličko výkonnější, takže pokud fakt hrajete GTA 5 na nějakým toastru a máte nějakých 20 FPS a jste rádi, že když jste v Los Santos, tak kde je hodně aut, tak máte třeba 17 FPS a jste za to fakt rádi, tak 5M asi jen tak nespustíte a potřebujete na to trošku výkonnější komp, protože co si budeme nalhávat, tahy tam modifikace, jako to rozhodně nerozjedete tyhle na nějakým notebooku, který má integrovanou grafiku. Přičemž takhle se dostávám ještě k dalšímu dotazu, tam mi nějaký frér pod tím prvním videem podkládal dotaz, že se mu načítá jenom barevný strom, nevím, co tím jako přesně myslí, ale mám takový pocit, že se mu načte ten 5M do toho loading screenu prvního a že mu to tam spadne. Jak udělat server na 5M? Na 5M, pokud chcete udělat server, tak to je opět trošku něco taky trošku maličko složitějšího, není to tak složitý. Na to taky budu dělat samostatný video, každopádně pokud je někdo zručnější, tak to tady můžu v rychlosti vysvětlit. Vy si vlastně stáhnete na jejich stránkách ještě klient na server a potom si ho nakonfigurujete, jako to znáte z Minecraftu, kde vy si vlastně stáhnete ten bucket, nebo jak se tomu nadává. Máte tam pak nějaký config soubor, ten si nakonfigurujete a pak vlastně se na to připojíte. A pokud by vás ještě někoho zajímalo, jak zjistit IP adresu toho serveru, protože to ten klient neukazuje, tak
To se dozvíte v tom videu, co plánuju dělat. Mám server, ale kamarád se nemůže připojit. Pokud máte už nějaký založený server a kamarád se na něj nemůže připojit, tak je to většinou z toho důvodu, že vy ten server jakoby máte jenom po LANu, takhle, tak jak bych to nějak vysvětlil, jako, že je to jenom v té vaší domácí síti a vy ten server musíte otevřít jakoby do toho světa. A to je tak trošku už složitější, to je různý nastavování v routeru a takovéhle píčoviny. To vám taky ukážu v nějakém dalším videu, akorát doufám, že vám to vůbec ukážu, protože já jsem se o to včera pokoušel, zjistil jsem tak nějak, že máme jakoby síť zaheslovanou a vůbec o toho neznám heslo, nikdy jsem s tím nebyl seznámený, takže to musím zjistit, takže než to zjistím, tak dokud to nezjistím, tak to video nebude, ale já vím, že se mi to podaří zjistit, nebo doufám v to. Nemůžu se připojit na nějaký servery. První problém je takovej, že je ten server buď to privátní, a další problém je takový, že na některé servery mají napsáno v konfigu nebo vyžadují to, abyste byli přihlášený nebo abyste to GTAčko měli přes tým. Nevím, proč to tak je, absolutně mi to nedává žádný smysl, ale prostě to tak je. Takže nemůžete se připojit na všechny servery, protože na nějaký ty servery prostě potřebujete být na tom GTAčku přihlášený přes tým. Nevím, jako kdo to vymyslel, jaký to má důvod, ale tak to takhle to ten 5M prostě má, no. Jak nainstalovat modifikace na server? Opět, to jak říkám už tady po druhý, to nechám, to vám ukážu v tom nějakém tom dalším videu a teďko bych to tady jaký opět mohl jakoby nějak v rychlosti říct, jak to funguje. Vy si vlastně vytvoříte složku, takový strom složek, přičemž pak tam ještě vytvoříte jeden Lua soubor a pak vy do té složky pak nahráváte ty mody, potom to v konfigu připíšete do jedné takové rubriky a pak by se vám ty servery, pak by se vám ty mody měly normálně načítat. Já jsem to zkoušel, mě to zatím nefunguje, ale teď, co to tady říkám, tak to jsem viděl z jednoho videa, tak třeba to někomu bude. Já dělám určitě něco špatně, to vím, ale nějak takhle jakoby obecně by to mělo být. OK, tak tohle je pro tohle video všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud ne, dejte taky like. Určitě to sdílejte mezi svý kamarády, co se zajímají o 5M a určitě to naházejte do nějakých GTA skupin, protože tahle modifikace mi přijde hrozně zajímavá a vidím to, nebo já si myslím, jako, že to jednou bude mít hrozně velký boom, kdy se spousta hráčů na to 5M přesune a online nechají někde daleko pryč. Takže já se zatím tím s vámi loučím, omlouvám se za trošku horší akustiku u tohle z toho videa, ale snad to tolik nevadí. Doufám, že jsem vám někomu pomohl a čus u dalšího videa.